Dneska jdem do nového Fuel Bystra a mají prej vyhlášený vejce Benedikt. Tak jdeme ochutnat. Tak jsem zvědavej. Mělo by to být někde tady v té budově, tak to jdem najít a vypadá to tady moc krásně. Tak jsme to našli, jsme tady. Aha. Dobrý den. Tak koukejte na to meníčko, vypadá to jako skvěle a prý mají vyhlášený tady ty vejce Benedikt, tak jsem zvědavej. Děkuji. Chcete cukr ke kávě? Asi ne, děkuji. To vypadá krásně. Děkuji pěkně. Děkuji. Wow, to vypadá nádherně všechno, co? Tak se těším. Je tam vidět? Jo, ty Benedikty jsou fakt jako to mají výborný. Mňam. A ty carbonara, to je taky zajímavý, ta espuma. Jeden chlebík mi chutná. Jo, my ho tam máme taky. To mají asi domácí určitě. A co kafe? Dobrý. Tak co, jak ti to chutnalo? Bylo to všechno strašně dobrý. Fakt jako kafe, wafle, vajíčka, dokonalý. Já teda taky musím říct, jakože úplně vynikající, takže pokud nevíte, kam zajít na brunch, tak určitě využijte Fuel Bistro, protože to bylo fakt vynikající. Doporučuji.